bílá šlapka. Rudé tričko. Rudé tričko. Čím stopnu hla, čím stopnu hla. Hříby vám, hříby! Hlásíme se vám tady z Rajnochovic, kde se právě sjíždí první příchozí, jelikož se má zde konat první sled paplošů z Moravy a Slezska. Stojíme právě před školou a vidíme první účastníky. Můžeme se zeptat, na co tady čekáte? Na ubytování. A co, s čím jste tady přijeli, nebo co tady bude? Já doufám, že sranda. Co očekáváš tady od toho setkání? Nevím, dost. Teda si myslím, přátelení a nějak prohloubení nějakých myšlenek, ale asi srandu nejvíc, no. Nějaký doping, potřebuju ho. Něco nového, prostě nějaké nové nápady. No tak seznámit se s ostatními novými lidmi a prostě zažít tady, co jsem ještě nezažila. Otevřme písmo a poslouchejme. Jak už říká to slovíčko, měl by oživovat něco, co je kolem něho. Měl by oživovat především společenství mládeže. To znamená, že animátor nemůže být buchtička. Nemůže být vylezený z rakve. Musí to být člověk, který má vnitřní sílu, který dovede táhnout druhé. Pozor, tím nechci říct, že to musí být frajer, který prostě vždycky trčí a vždycky všechno zvládne levou rukou. To ne. Ale musí to být člověk, který může druhé táhnout. Který se má o co s nimi rozdělit. Ne, že by měl dělat kázání ten animátor.
ale mělo by být na něm vidět výsledky toho, jak on žije a z čeho žije. Pane, ať dokážeme správně nést to břeme na druhých. Já jsem se nejvíc těšila na ty přednášky, které tady budou, protože jako já myslím, že to člověkovi vždycky něco nového dá a nějakým způsobem to člověka naplňuje. A jak se ti dneska stávalo? Špatně, strašně. Sotva jsem vstala, už jsem nadávala, že se mi chce zase spát. No, těším se na to, jak se tady všechno vyvrví. Prostě mám hrozně ráda jako velký počet mnoho dětí a mnoho lidí. A tak mám prostě radost, že se tady to dokáže pořádně rozjet a pořádně získat nové zkušenosti, co s dětskama dělají jiný děcka zase. No. Bahno! Slyšíš se? Dobrá pánu! Dvojka pikáška! Jednodka pikáška! Na co byste se právě v tuto chvíli zeptal Jiřího Kopřivy? Hele, Jirko, nepotřebujeme se taky vyspat. A jestli máte ve společenství 10 lidí, tak tam máte 10 hudebních nástrojů. A máte-li s tou udělat koncert, tak musí všichni koukat do not. A ne na holku. Stačí, aby jeden kouk jinam a už se ztratí z rytmu. I tuhle tu otázku kladete. Co dělat, když se nám ve společenství
zakoukají 2, 3, 4, 5. A teď jsou z toho svatbě, je to společenství. A já, animátorka, mě si nevšim nikdo. Někdo, kdo vede společenství, tak mu dá tak široký mantinely, že od jednoho konce není vidět na druhej a je tam možný naprosto všechno. Já vím o jednom společenství, kde se běžně prováděla sexuální promiskuita, protože není přece důležité, co děláme na spolču, důležité je, že jsme přátelé kostela. Tak. Jo, tak jako je klub přátel, já nevím, sovětského filmu, nebo klub přátel Bolka Polívky, tak je klub přátel kostela. Žiju si po svým, řeším, co to jde, ale chodím na to spolčo. To je taky velký problém. Zaujalo mě, myslím, hodně vyprávění doktora Kašpara. Myslím, že to bylo dost, co se týká našeho společenství. A hlavně asi té, hlavně, nebo náš problém v našem společenství je, že je nás tam, každý má jiný zájmy prostě, každý chce něco jiného, no a tak hlavně tady tohle. Teď momentálně si asi na žádnou nespomenu, ale jako s tím ty přednášky, co tady jsou úplně perfektní. A strašně mi to dá, jako dává mi to hodně a jako líbí se mi to. Zatím teda.
považuji za důležité, jak si člověk poskládá svou stupnicí hodnot. Když jsem potkal jednoho bohoslovce, kterého jsem se ptal, prosím tě, o co se teď snažíš? Za čím se ženeš teď? Jako čeho jsi tak plný? On mi tak radostně říká, oče, za kněžství. On říká, mám, ty máš kněžství na prvním místě? Ano. A říkám, to je škoda. On vykulil oči tak, jak by teď, co to ten biskup říká, jestli o něho nestojí. Já mu říkám, víš, na prvním místě bys měl mít Boha. Tak podobně jsem kdysi mluvil se snoubenci, ještě dávno, když jsem jako farář je připravoval na svatbu a přišli jsme nějak právě na to téma, že oni dva by měli mít na prvním místě Boha a ne jeden druhého. A ten kluk se šprajsl a říká, tak to teda oče po mně chcete moc, to neberu. No. A on říká, já se modlím, já mám Boha rád, ale jako, to ne. Jsem říká, no moment, prosím tě. Kdo je pro tebe Bůh? Písmo říká, Bůh je láska. Myslíš si, že když dáš lásku před svou partnerku, že ji ublížíš? Já jsem přesvědčený, že ne. Protože ty ji miluješ, ty ji chceš dávat všecku lásku, kterou máš, které jsi schopný, ale ty můžeš dávat tu svou lidskou lásku takhle. Jestli uděláš ovšem ten krok, že si dáš na první místo Boha, který je láska, pak budeš v sobě mít i tu božskou lásku a ty ji budeš dávat daleko víc. Jestli dokážeš dát přednost Bohu, má to jednu obrovskou výhodu i ve vztahu k tomu partnerovi totiž. Kde máš jistotu, že to, co považuješ za lásku, je skutečně láska? Co když je to třeba jenom sebeláska? Co když teď chceš něco udělat takzvaně z lásky pro toho druhého a děláš to vlastně proto, že se to tobě líbí? Mnohokrát jste jistě zkusili, že něco je pro jednoho člověka velký projev lásky a druhý na to kulí oči a říká si, no pro mě by byla láska teda něco jiného. Nejlíp asi se to zobrazí na vzpomínce, když už jste přestali být malými dětmi a teď vás maminka nebo babička jako malé dítě začala objímat či líbat před druhýma a chválit a hladit a vy jste se děsně šprajcli a byl vám takový projev lásky protivný.
se vrátím k tomu svatému Ignáci s těma dveřma. Já vidím, jak někdy se při přípravách snoubenců na manželata dělají chyby v té přípravě. Já nevím, jak je to tady u vás na Moravě. Vy to tady máte úplně všechno jinak. Ale já to myslím v tom lepší. U nás je takový zvyk, že ze 100 svadeb je 95 naprosto nevěřících snoubenců. Co mám zkušenosti za posledních 5 let, tak jsou to snoubenci, kteří jsou dokonce silně protikřesťansky zaměřeni. Prosím vás, nějaký Kristus, to neexistovalo. To si vymysleli faláři, aby ohlupovali chudý lid. Prosím vás, Bůh ve 20. století, chlape, dejte s tím pokoj. No tak jim dám pokoj, no, když říkají. Ale svatba v kostele musí být. Na otázku, proč raději svatbu v kostele, než na úřadě říkají, že jsou tam větší varhany. Když se budete dívat kolem sebe, tak uvidíte, kolik těch povinností ve světě existuje. Existují manželské povinnosti, existují rodičovské povinnosti a existují náboženské povinnosti. Já to slovo strašně nemám rád. Kde je povinnost, tam není kladná motivace a tam není láska. Zůstaňme u té náboženské povinnosti. Jak je to psáno v těch starých katechismech? Jakou má povinnost katolický křesťan? Jednou do roka vyspovídat se u řádně zřízeného kněze. Mně se to strašně líbí, když je kněz krásně zřízený. Tuším, že ještě katechismus z roku 1923 nebo 27 tuto formulku tady má, tak ale pozor, my to jako, když je někdo řádně zřízený, chápeme už jinak, tenkrát se to chápalo tak, že musí být řádně ustanoven. Ano. A takže jednou do roka se vyspovídáte a nejsvětější svátost přijmouky. Pokud tuto povinnost splníte, jste dobrý. Nikdy si nedokážeme asi domyslet, pochopit, jaká je to milost pro nás, že jsme dostali poznání Boha, jaký je to poklad, že můžeme říci, věřím v Boha. Že můžeme na něm postavit celý svůj život. Tobě patří má šestá sláva, my se dá. Sí.
nejen za vás, ale i za všechna společenství mladých, které žijí kolem nás. A budeme prosit za to předevši, abychom přišli mezi ty druhé jako ti, kteří mají co přinést. Kteří také do práce. Protože bylo by jedna věc je mít dobrou vůli, ale dobrá vůle nepomůže, když nic nemáme, nic neumíme. Žena myslí jenom na sebe, nestane se si matkou a nedá život. Slyšel jsem kdysi divný případ rozvodu. Uvedla důvod, že manžel ji přivedl do jiného stavu a ona přijde o svou figuru. A to prostě ona nikdy nechtěla, a proto se s ním rozvede. No, jestli má někdo takový postoj, jistě nikdy nemůže dát život. Nemůže mít radost z toho života, který poroste. A v tom duchovním je to podobné. Víte, jestli má kolem některých křesťanů vyrůst, křesťanské společenství živé, musí se přinést nějaká oběť. A ten, kdo má rodit život v těch druhých, ten musí se si obětovat. Ten musí o něco přijít. Především asi přijde o spoustu volného času. Kdy nemá, protože on ho dá. Možná se párkrát naštve a řekne si, ale teď já už jsem přece tolik dál a ti druzí nic, oni nezabrali. Já taky toho nechám.
Nezapomeňte na důležitou vytrvalost. Bez vytrvalosti se nedočkáme plodu. A pokud budete prožívat někdy naštvání a budete si říkat, tak já už miloval dost, teď milujou zase druzí. Prosím vás, podívejte se v té chvíli na kříž. A vzpomeňte si na toho, který miloval až do krajnosti. Tak Bůh miloval svět. Dal za nás život. Ale nejen tak trochu. A nejen chvíli. On miloval až do krajnosti. A já si myslím, že snažím se o to, ale nemůžu říct, že bych to vždycky uměl. Opravdu se mi to vždycky nedaří. Bohužel. Ale vždycky znovu si říkám, když jsem nějaký napěknutý, ale miloval jsem až do krajnosti. No možná dost. Ale do posledního dechu ještě ne. Tak jak on. Otče, co se zpátky, já bych vám chtěla na nás všech poděkovat za to, že jste nám ukázali, že vaše cesta ideálně vede po pevné zemi a v těžkých hodách. Děkujeme vám za vaši přítomnost a zjednání. Kdybychom ještě chtěli vyjádřit vděčnost za to, co jsme prožili nejen tady v Rajnochovicích na tom hutném setkání, ale za celou práci s mládeží v diecézi, myslím, že by bylo na místě vzpomenout takové dva pilíře, dvě takové opory, jak myslím, že to všichni tady cítíme. Já bych tady k nám chtěla pozvat otce Ivana a Jirku Kopřivu. Jako takový symbol té trpělivosti od nás přijměte tyto skoro fíkovníky. Které sice obvykle plody nepřináší, ale my věříme, že budete tak šlechtit a pokopávat. A budeme tady muset připravit
30 setkání za rok, ne jedno, aby se mohli všichni vystřídat. Ale dřív, než se to podaří, tak mějte odvahu udělat to, všecko to, co jste žádali teď od těch dvou. A s námi Vysvětlo, požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý.